Tak ahoj, já vás zdravím u dnešního videa a v minulém videu jsem vám říkala, že dnes se chystám k Fidovi na návštěvu úplně poprvé. On mě veze na autobus do vedlejšího městečka, odkud jede vlastně autobus na letiště do Dublinu. A na letišti mě bude čekat Fido. Protože, jak jsem v minulém videu řekla, Fido bydlí zrovna v té části Dublinu, kde nejezdí autobus. Takže bez auta se tam nehnete. Taková místa jsou v Dublinu, v hlavním městě. A teda dáme k staťkou mě vezou. No, už se těším. Teď máme, už máme docela pozdě, je 6:30. A autobus mi jede za 6:50. Cestuju na lehko, mám teda batoh, se kterým cestuju vždycky do Česka. Za dámkem mám tam i počítač. No a pár věcí, jakoby pyžamo a pár věcí na převlečení. Bobo, ano, je tam sekačka, ale to není tvoje sekačka, Adulko. No a vyrážím. Vidíte, mám šál, nebo šátek takový, protože je trošku chladněji. Každopádně není úplná zima, tak je to dobré. Tak, Adamek už je taky připoutaný. Dneska se stříhal, to jste mohli vidět taky v minulém videu. Vy, co jste ho neviděli, tak určitě klikněte tady, budete tam mít odkaz na video. No a Polly is excited because I am leaving. To mluví za vše. Takže pa, udělej Adulko, jedem, bye, papa. Jedem, bo. Jsme na místě a jsme tady skoro 10 minut před tím, než mě pojede autobus, který jede tam v růžku. Tatínek jako odešel tady za roh, protože říkal, že mi jde vybrat nějaké peníze. Já jako peníze mám, jo, ale když mi chce Pol darovat nějaké, nejsem proti. Adámek, samozřejmě. Tatíček odešel. To je katastrofa. Že? Ano, když tatínek odejde a nevezme tě sebou, tak to je úplná hrůza. Díváš se na sebe? Díváš se na sebe, jak to tlačíš ze sebe? Strašný pláč, že? Ani slza neukápla. Strašný pláč. A co tam je? Ano, je tam špinavý ubrousek. A správně. No, takže už jenom 5 minut. Už jenom 5 minut. A měl by tady být můj autobus. Já mám v plánu to, že až vlezu do autobusu, tak si najdu nějaké pěkné místečko a budu tam upravovat vlog, protože nemám čas ztrácet čas, jo. Takže využiju vlastně tu hodinu, nebo jak dlouho to trvá do Dublinu. Co to bylo? Hodinu a něco asi, prostě s těma přestávkama na úpravu vlogu. Tak. Zrcátko. Kukuť. Papa. Papa, správně. Papa. A už jde ten tvůj miláček, ještě ho nevidíš. A už jde tam. Vidíš ho? Adame. Adame, kdo tam jde? Kdo je to? No. No, je tatíček. Já nemůžu být v klidu před odjezdem. Tady se musí vymýšlet blbosti. Kde jo? Jsi za taťkou? Step. Tak. Šup. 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 Aha, no, špinavá voda. Oh, Jesus Christ. It's going to fall. Jděte se na ten most jako a přes tady ten most jezdíme denně. Trošku se rozpadá. Speciálně tady. Tak to je katastrofa. Jako... No, nevím. Nevypadá to moc bezpečně. Doesn't look very secure. Autobus má jet za 10:07. Máme 7:02. Pořád tady není. To je úplně normální tady v Irsku, jo? Vám jezdí autobusy. Tady to je speciální autobus na letiště, takže lidi tam potřebují být včas, že jo? Není problém. Tak autobus nepřijel.
normální tady v Irsku, jo? Tak mě Paul poveze do města, které je odtud 30 km, abych si mohla vzít vlak k Fidovi. A Fido mě teda musí vyzvednout v Dublinu na vlakovém nádraží, což je pro ní jako dál. Ale jako co se dá dělat, já vám říkám, tady ty spoje jsou katastrofální. A to je autobus na letiště, na který lidi spoléhají, že je zaveze na letiště. Jako co mají dělat ti lidi, kteří nemají auto? Nebo si nemají jak dostat na vlakové nádraží, protože kolikrát to vlakové nádraží je taky kus. Jo, katastrofa normálně. Takže místo toho, aby jsem jela v autobuse teď, tak si nasedám zpátky do auta a jedeme na vlakové nádraží. Tak jak Paul přesně řekl, tak tady to je důvod, proč v Irsku mají všichni auta. Protože na tu veřejnou dopravu se mimo Dublin nemůžete spolehnout. Věřím, že v Dublinu to jezdí, tam to jezdí každou chvilku, ale stačí být pár kilometrů od Dublinu a prostě vám to nepřijede ten autobus. Takže nemám slov. Fido mě bude muset hold vyzvednout. Nemám slov. I have no words for this chaos. I was in this country. Yes, it is. La, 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 la. That's true. Takže ano, Adulko. Takže jedeme na vlakové nádraží a Fidovi jsem volala, ta už ví, že přijedu teda o hodinu později a přijedu vlakem. Já už jsem tady na vlakáči, Paul vytahuje Adámka. Jeden vlak už přijel teď, no, tak to je můj vlak, tak ten nestíhám. Já to tady nenávidím, tu veřejnou dopravu, fakt nenávidím. Katastrofa, no, Station Houston, ale já ještě nemám ani lístek. Train tickets, až to musím napsat. Adult. A jak se to platí? Tak tady je můj vlak, který právě odjíždí, zatímco se mi vytiskl lístek. Protože zase tady ta debilní mašina není schopná fungovat tak, jak má. Takže to je katastrofa. Nenávidím to tady. No, že naschledanou. Teď čekám na další vlak, který má přijet za 15 minut, tak snad ten jako stihnu. Každopádně, kdybych věděla, že nepojede autobus, tak bych jela vlakem od nás z města, protože tam jede vlak přímo do Dublinu, že nezastavuje nikde a už bych tam byla, jo? Ale protože jsem chtěla prostě jet tím autobusem, že to pak Fido bude mít kousek, mě vyzvednout, tak jsem si vybrala autobus, no. Že tady to je jeden z důvodů, proč i jako chci být v Česku, protože tady prostě ta veřejná doprava pro člověka, který nemá auto, jakože já nemám tady auto, už jsem vysvětlovala několikrát proč, i přesto, že mám řidičák, tak je katastrofální, jo? Mě to vždycky úplně nadzvedne tlak, že prostě ani do hlavního města se nemůžete dostat bez problému. Už jsem měla být dávno tam, místo toho tady čekám na další vlak, jo. Ta mašina tam nefungovala, já bych to asi stihla ten vlak, kdyby mašina fungovala tak, jak má, protože když jsem tam mačkala zaplatit, tak mě to nechtělo přijmout. Pak se to celé, jakože tam udělal křížek červený a muselo se to najíždět znova, no a zatímco se to najíždělo znova, tak vlak odjel, že jo. No, takže má nálada je mírně podroušeném stavu, protože prostě mě tady ty věci dokážou vytočit. Takže se tady teď projdeme za dámkem a potom půjdu snad už do vlaku. Počkej, tak, máme tam kamery. Oh, fiwi! Smelly fi! Adolka sleduje, jestli už mi přijíždí vlak. Aha. Maybe my... I know, it's coming from the other way. Z druhé strany pojede vláček, Adolko. Podívej. Rychlý pojede. Jede, tak to je rychlost. A
Dulo! To teda jako by vystrašilo i mě. It actually made me scared, that's how it was. Yeah, good boy. Ještě? Tak. No handies. Nedržíme se. A Dulo. Skočíš, a Dulko? No. Oh, ne. Mám čin vláček a dámku tam. Tak to dám. It's like... So many trains. Here, enjoy. Okay. Well, uňinku. Tak mama už jde, papa. A Dulko, maminka půjde do vláčku, podívej. Aha, looks like it's empty. Vlak je úplně prázdný. Let me know when you get into use and when you get picked up, sorry. Yeah. Oju, jo. Tak, konečně. Moje plánovaná cesta může započít. Papa. Tak já jdu tady. A jdu ukažme. Já si sednu asi tady. Adulko. Papa, Dulko, neplakej, koťátko moje maličké. Poprvé vidím, že Adulka brečí i po mně. Tak a už jdou, tak papa. Už tam čekají. Papa, aha. Koťátko moje maličké, uplakané. Tak, já si tady nachystám lístek. Doufám, že ho najdu teď. A tady ho mám. No a jdu si vytáhnout počítač. Něco podělat na počítači. Spolu. Přijíždíme do Houstonu, tak se jmenuje stanice hlavní, tady v Dublinu Houstonu. A já vypínám svůj počítač, rychle to stihnu. Stačila jsem teda něco podělat, tak jsem ráda. A teď budu volat Fidovi. Tak dneska zastavil blízko toho východu, tak to je super. Takže tu mám kousek na záchod. Vytáhnu si ještě lístek, protože tam jsou takové ty elektronické brány. Tak. Jdeme na záchod. Kdo jste nikdy nebyl v Dublinu na záchodech veřejných, tak můžete být v klidu. Jsou čisté. Takže já si vybírám tento poslední a jdu vykonat svou potřebu. Jsem v šoku, že tady ten malinký stánek s kávou, to je fakt jenom stánek, jo, má svoji Wi-Fi. Houston Wi-Fi mi to nenašlo, to nevím, jestli to má, ale tady ten mini stáneček má. Další paradox v Irsku. Samozřejmě neztrácím čas a odpovídám na komentáře na mém YouTube kanále, protože říkám, nemám čas ztrácet čas a já jsem tak velký youtuber, že nemám v telefonu Wi-Fi. Takže vždycky hledám, kde je jako tady někde zdarma Wi-Fi. Protože jak jsem doma za dámkem, takže ho používám Wi-Fi doma a nepotřebuju zbytečně platit v telefonu, abych měla připojení. Když dojdu do práce, tak tam zase používám Wi-Fi v práci, takže pro mě naprosto
nepotřebuju. Potom hledám všude, kde je zdarma připojení. Já jsem Fidovi koupila kávu taky, za to, že pro mě přijede. A teď jdu na ní čekat tady před vlakové nádraží. Ona říkala, že po 9 hodině tady bude, tak je 9. No, tak nevím, doufám, že najdu místo, kde na ní mám čekat, protože ona mi to vysvětlovala, že u nějaké žluté brány. Žluté brány. Jo, tady, už vím, protože ona mi řekla, že tou stranou, kam jsem já chodila do školy, já jsem tady chodila do školy na kurz do Dublinu a vždycky jsem chodila kolem tady toho žlutého domu. Já jsem jezdila vlakem a šla jsem vlastně tam nahoru do kopce, pak doleva a byla jsem ve škole, tak už to chápu, akorát to není teda žlutá brána, ale žlutý barák, tak Fido se trošku spletl. Tady je vjezd do Guinness továrny, já už slyším, že mi volá, jenže já to teď nemůžu zvednout. Že rychle. Tady máte i napsané, na kterou stranu se máte dívat na zemi. Počkat, Fido volá. Rychle musím to zvednout. Ano, Fido. Ano, Fido? Ano, kde jsi? Já jsem již zde taktéž. Ano. Já jsem před Houstonem, tak jakou stranu mám jít do toho kopce, jak jsem chodila do školy? Dobrá, ano, vím. Tak já jdu. Jo, už vím, no, jakoby doleva, ale doprava, no, dobrá, však se tam někde uvidíme, však máme telefony, já ti zavolám. Dobrá, no, už táhnu radši. Ano, zatím nazhle táhnu, ať ti nevychladne káva. Zatím nazhle. Ano, tak Fido mi to vysvětlilo opravdu skvěle. Běž nahoru doleva, ale potom běž jakoby na druhou stranu. Takže jdeme. To jsem ani nečekala, že vám ukážu, jakou cestou jsem chodila do školy. Takže tady tou cestou jsem chodila do školy a ono to je ještě kousek. Musíte jít tam, jak vidíte, střechu od kostela. Tak ještě pořád rovně. A když jsem večer končila, to jsem končila kolem, myslím, 8 večer, tak jsem vždycky běžela celou cestu a tady dolů až na to vlakové nádraží, protože tady to není zrovna nejbezpečnější oblast a tady hodně feťáků a takových jako individuí zrovna, tak to jsem vždycky, mě bušilo srdce a letěla jsem. Takže já z nějakého důvodu musím neustále jako běhat. A už jdu zase z kopce dolů, Fido mi právě volal, že není na kopci, ale je pod kopcem někde, takže no, jestli my se dneska najdeme, tak to bude zázrak. Každopádně já už letím, protože říkala, že tam stojí někde teda před Houstonem, který je tam kousek. A já mám teda pro ní kafe. No, dám si mírný poklus. Ať tam jakože dlouho nečeká. No, tak já už ho vidím, ona stojí tam. A tam jsem si myslela, že bude. A ona mi říká, neběž do kopce a vlevo. Takže teď musím počkat, až mě tady někdo pustí. A tak jsme se našli, je to dobré. Look right, right nic nejede. Tak rychle. Look left, vlevo taky nic nejede. Ano, Fido už volá, ale já ti, Fido, vidím, prosím tě. Už přestala telefonovat. Zjistila, že vím. Jsem zde. Fido, neříkej nic, zde máš svou kávu. Takže jsi dala takové večerní. Ano, říkala jsem, že není problém, že budu neustále běhat. Tak hlavně, že jsme se našli. Já furt táhnu. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady je to totiž úplně otřesné, protože oni hnedka na tebe všichni začnou tady troubit. Zatroubil někdo? Ano. Tak ať si troubí. Tak si každá mě troubil, protože já jsem stála tam dál, tady totiž nebylo vůbec místo, ne? Ano. Tak jsem stála tam dál a říkám si, ano, ty debila. Jak kdyby prostě jako nemohli, kdyby, já nevím. Ano, prostě chaos. Není problém, že ano. Ano, není, já nemám problém. Make-up, doufám, že to omluvíte. Ano, musí to omluvit, protože v minulém videu jsem já byla naprosto jak největší homelessák, takže já jsem bohužel teďka ještě dotáhla z práce, tak ano. Vidíš, jakože Fido troubí a troubí. Ano, ať troubí. Co to je s tím bosem, můžeš mi říct? A co teda?
A ne, nic nepřijel. Náhodou. Ne, každou hodinu jezdí. Nebo kdy to 10 jede? Minut před. Byli tam lidi a ti lidi odešli, když viděli, že už se blížila jako... Ta hodina, jako. Vlastně už bylo 10 minut nebo skoro 15 minut po. Ano. A už jsem viděla, jak se lidi zase jako tak rozhlíží. Ano, už jsem a už telefonovali a už zase zařizovali si, jo. A ještě, ale ještě, že tam trpě čekal však, s tebou, jo? Jako. Ale chápeš, toto je autobus na letiště. Otřesné. Tady takže, to je přesně, co takže, jsem říkala, prostě takže, se nejde spolehnout. Kdyby někdo prostě jel na letiště, tak je No 100%, protože ten autobus tam nejel prostě. Ano, tak se nedostal. Ale to je tady normální, Filip, ano, potvrď to. No, ano, já potvrzuju, kolikrát, ať pršelo, sněžilo, anebo cokoliv, tak vždycky, prostě já jsem třeba kolikrát čekala 2 hodiny na autobus. Ano. Skončila jsem 8 večer v práci, tma jak ano. Tam. A autobus přijel v 10. Ano, a to ani nemusí sněžit nebo nemusí pršet, jako. Prostě dneska bylo hezky. Z jakéhokoliv počasí. A tady měří. A pořád, pozor, měří. Tak jsem neviděla, že tady tak měří garda. To měří opravdu tak jenom tady, jako to by se v Česku nestalo. Děkuji za kafe, se pustí. Ano. Já jsem dneska se ještě nezastavila od rána. No a já ani nemluvím. Já jsem neměla časy ani sednout na 10 minut, jako. Věřím. Kdo má pro tebe menší překvapení, doufám, ano, že se ti bude líbit. Tak to je krása, jsem poctěn. Jakož... Pracovala jsem na tom pilně posledních tak... pár týdnů. No do prčic. No to velmi zvědav. Ano. Co jsem chtěla, Fido, říct, dnešní video je o tom, že jedu vlastně poprvé se podívat do tvého domu. Ano. Takže... Do mé jeskyňky. Do tvé jeskyňky, konečně zkontroluji. Ano, tady to tak musíme jako otočit, jinak by se ano, museli... Ano, dělej, co chceš. Jinak by se museli jet přes tunel, což by nebylo moc dobré. Nebylo by to dobré. To by nebylo vůbec dobré. Tady projíždíme opět kolem Guinnessu. A jenom z druhé strany. Ale z druhé strany. Na, je to totiž na v Dublinu v centru, že jsou tady jenom samé jednosměrky a v momentě, kdy se ztratíš, tak je to v háji, protože... Ano, prostě, bohužel. Bohužel musíš obět celé město. Říkám, nebyla bych schopná zde řídit, Fido je velký jako, ale jak byla, to mám Fido. Říct, velký hero. Byla bych schopna, Fido. Pár jako... Pár ztracených chyb, těch pár kilometrů. Jako, pár chyb, párkrát by se ztratil, však minule. Já jsem, jak jsem ještě dělala pro Caremark, tak... Ano. Jsem se ztratila v centru a nebyla se schopna se s tama vymotat. A taky mi to trvalo asi 1.5 hodiny, než jsem byla schopna. Prostě to vypadá, že ty všechny ulice jsou ano. stejné. A že prostě jako nikam se nedostaneš. Ano. Takže jsem 1.5 hodiny trajdala po centru a nemohla jsem se vyhrabat. I to se stane. A to ještě byla tma, takže nic nevidíš. Takže ono to nikdy vyjde na stejnou tady v Irsku. Tady já jsem stála, Fido. Aha, jako, tady. Vzadu. Já jsem nevím, jak to nemůžu vám vysvětlit. No tak jako. Boční strana Houston, směr jakoby, já nevím, kdy, směr jak přijíždím jakoby do Dublinu. Kdybys mě to řekla ano, tak, zelený bych sem, ano, tak bych věděla. I vlak, kdybys řekla tím směrem, odkud přijíždíš ano, vlakem. Ano, Fido, víš, můj pozdní hodina. Takže bohužel jako mám nějaké špatné. Nové byty, to musí být velmi drahé tam ty byty. Všem tam by bydlela ani zadarmo, ano. Taková králíkárna. Zase začalo pršet, děkuji mnohokrát. My, u nás dneska jako tak to bylo, že pršelo a přestalo, ale aspoň, že je tak docela teplo. Ano, tady jako, tady furt natáčíš? Ano. Tady asi nějak kolem 6. začal takový slejvák. Tak to myslíš? Tak měla jsem prádlo venku. Takže nebyl problém, opět může schnout. Obši... Znova si vyprala. To no, jedeme, ano, Fido je velký drak. Všem zde se musíme stejně zastavit. Ano, tak no, Fido prostě mi... měl vypráno po druhé a zdarma. A myslím, že mám i po třetí teď. Takže není problém. Hodíš vysušit do trouby. Oh, není problém, já jsem ještě šurovala, aby se to Fidovi u mě líbilo, tak jsem poslední 3 dny šurovala. Blázen. Nebo jsem... No ale jako já jsem velmi důležitá, návštěva to je taky ano, pravda. Ano, pamatuješ si, jak jsem ti poslala tu fotku, jak byl ten bordel hadry všude kolem. Byla bych z toho velmi nervózní, kdybych tak měla fungovat. Já vždy se zamykám tady, protože člověk nikdy neví. Fido se vždy zamkne. Stojíme tady uprostřed jako takto, na cestě a Fido se zamkne. Tady skočí jako. A kdo ti tady skočí? Tady může jakýkoliv lempl. Ano, já jsem říkala, jak jsem šla tou ulicí nahoru, že jsem tam chodila do školy, ano, že jsem vždy to... běhala. Protože tam je to velmi špatné. Já tam chodím vlastně
Já jsem si to uvědomila, až jsem pak viděla tu količ tam, že ano. Tam vlastně chodila, protože ten office je jenom kousíček od toho, asi nějakých 100 metrů. Jako. A tam je to velmi nebezpečné. Ale ty individua, co se tam jako nachází, já tam mám strach chodit přes den, jako ráno nebo dopoledne. Na to když já jsem končila večer v zimě a byla tma. Děkuji mnohokrát, ne. No, takže přihlásíme se vám, až budeme tam někde u Fidového příbytku. Tak a jdeme k Fidovi domů, jsem tady poprvé. Takže zde má Fido krásný obraz. Tady podívejme se, tady má... Ne, ten není tvůj. Tady má takové jako, já nevím, co to je, svíce. Fido má krásný výhled do zahrady, velmi závidím. A teď pokračujeme tady. Teď se ocitáme v pokoji, kde má vlastně kuchyň a mini obýváček. Tak tady vidíte sedačka. Tady Fido přichystala krásné pohoštění a koupila stejné proseko jako já. Takže opět bez domluvy máme to samé a tady vyrobila velkou dobrotu, takže se na to velmi těším. Co dál bych vám ukázala, tak tady má jakoby stejné květiny opět jako já. Ano, není problém. Zapálila svíci. Tady má svíce. Tam má krásný výhled, ano, romantika. Tady máme kuchyňskou linku. Fido neustále. Ty. Ano. Krevety dám si za chvilku. A tady mě přichystala balóny. Tady dostala balóny. Tady máme naši fotografii, pěkně prosím. Ano, ještě to bylo těsně před 4 rokama, Fido. Těsně před 4 rokama, dobrá. Ano, tak před 4 rokama. Tady je Fido velmi blond. Velmi. To se jí moc nezdá. No a tady má Fido vlastně dveře hnedka z té své kuchyně a obýváku. Ano. Tady se dostáváme do Fidové ložnice, bacha na to, jo? Soukromá část. Je to tady velmi hezké, Fido. Ano, to tak nebylo, to si Fido zařídil. Ano. Ještě kdy jsi to kupovala tady ten stojánek? Včera. Včera kupovala stojánek a tady má další takové kyblíčky a v tom má věci. No je to tady moc hezké. A tady má Fido výhled do své zahrady. Je to krása. Velmi závidím takový výhled. Takže tady jako Fido bydlí, tady přebývá a já jsem konečně se přišla podívat na to. Na tu nádheru. A moc se těším na to, až si otevřeme lahev. Já už se nemůžu dočkat. Pozor, Fido teďka dělá večeři. Jenom si připravila tady krásné pohoštění. Kolik máme? 10 hodin večer a Fido, ještě mi budeš barvit hlavu, takže nemusíme jít spát. Takže Fido tady připravuje, restuje zeleninu a bude a ještě tam dá i cibulku. Ano. A potom bude vlastně dělat steak, který čeká na nás no, tam. No, já ho neumím dělat, takže. Fido, kde máš záchod? Abych ráda zašla třeba na záchod. Dveře tak přímo před tebou. Aha. Tak musím se jít pojet na záchod. Ano, tady je světlo. A zde má Fido svou koupelničku. Ano, měla jsi Fido pravdu, je tady velká kosa, jak v zimě. Tady jsem já, dobrý den. Takže jak vidíte, Fido tady má sprchu. Tady má krásný svůj beach a relax. Má to tady moc hezky zařízeno a tady to má Fido ode mě. Jsem velmi ráda, že tady má stále tady tu věc. Tady se vezmá na záchodě. Ukázala si svým přátelům, kde je záchod. Ukázala jsem jim, jak máš tam docela zimu. Ale máš tam tu moji tu... A to jsme v červnu, že? Ano. Ale máš tam tu krabičku, kterou jsem ti já dala. Ani nevím, kdy jsem ti to dala. Ano, to já se bylo to k Vánocům? Fido, neptej se. Neptej se, ano. Nedůležitá dala informace. Si dala jsem jí, to je důležitá. Má to tady Fido moc hezké. Jakože Fido moc hezké. Ti říkám, kdybych takto já žila v takovém hezkém, když jsem byla zde sama. Já jsem žila v norách. Ovšem, tak pamatuj si můj první noru, že ano? Ano, tak první nora stála za to. Ta byla otřesná. A ještě mě vytopil ten... Ano, to jsem vlastně zapomněla, Fido. Ano, já jsem totiž... Byl vytopen. My jsme totiž s Fidem museli vymalovat celou moji první jeskyni, kde jsem já bydala vlastně po první bydlení jako v Irsku. Ano. A já jsem to tak jako měla naplánovat, že jsem jako
Pomáhá s tím malováním a všechno a pak se nechá. Malovali jsme obě dvě. Malované. Každá jednu místnost. Večer vždycky spadly za vlas. No a jako nechali jsme ten obývák, protože jsme věděli, že prostě tam jakoby ano. Ani nic nebylo, tak jako, že to necháme až naposledy. No a po pár měsících jsem se teda rozhodla, že bychom to jako mohli, jako, nebo že bych to mohla vymalovat. Ano. Tak já jsem to vymalovala. A co si myslíte, že se stalo? Spokojeně jsem tam dala závěsy a jako za ty svíčky, že jsem se to nádherně jakože vybavila. A uspokojeně jsem to vymalovala a šla jsem spát. Druhý den ráno jsem měla jít do práce. A ráno se zbudím a slyším prostě, jak kdyby někde tekla voda. Ano. A zapomněla jsem dodat, že můj soused byl alkoholik. Bez tak to byl i drogový dealer. Nedívila bych se. Nedívila bych se, ano. A já tak jsem šla jako dolů, protože já jsem věděla, že já vždycky kontrolu stokrát, že mám všechno zavřené, ano. Že nic neutíká, žádná voda, nic. A otevřela jsem dveře do obýváku a tam normálně byl bazén na zemi. Normálně valila voda ze stropu, normálně jak je světlo, tak ano. Je světla. Tak to je dobrý hnos. Valila ta voda, tam bylo tak 20 cm vody na zemi. Krása. Tak to je nádhera. Bylo to před zimou, někdy v říjnu. Ano, to vlastně bylo. Já jsem pak za tebou přišla a tam bylo vlhko jako kráva. Ano, landlord, která vypůjčil od hasičů, takový ten šák, jako bylo tak. Ano, prostě odvlhčovač. Odvlhčovač. Otřesné. Ale jako to moc nepomohlo. Ty jsi to tam měla jak dlouho? 2 dny nebo 3 dny? Ano, protože to bylo asi drahé na to. Ano, ale teda. To byla moje story, já jsem se hodně raní mrtvý. Ano, jako. To byla tvá jeskyně. To byla má jeskyně. Jsem tady. Jsem tady právě polila prosekem celou zem. Ano. Prostě Fido s tím někde asi zatřepal, jak to nesla z Aldi. To tady leží celý den na tom. Tak jak to, že to tak vypěnilo. Tak Fido, zde ti dávám tvou sklenici. Máš křišťál, jo, tady doma. Ano, to je z IKEA za euro 50. Fido, pojď zde, prosím. Ano, já to jsem z IKEA? Ano. To je very nice. Ano, to jsem koupila jenom kvůli tobě. Takže Fido, na to, že jsem konečně tady dorazila a máš to tady moc hezké, Fido. Ano, děkuji mnohokrát, snažila jsem se, byla tu dřina. Zase jdeme chlastat, ano, takže na zdraví. Na zdraví vás všech. I na naše. Hlavně na naše, Fido. Já prostě mám ráda to prostě. Dobré to je. Já jsem tady to ještě neměla za hodně. Ne, tak já mám vždy. To má vždy, jo. A tak jako jo. Mě už to ani nepřekvapuje, že jsme koupili stejné víno. Já jsem si říkala, ty jo, nebudu kupovat bílé, protože vždycky kupuju bílé. A ještě něco jsme řekli, ale dneska, hledala jsem stejné. To bio, hledala jsem to bio víno, co jsem minule koupila, když jsme někam jeli. Nebylo tam. Bylo ano, tam bylo v tom růžové, jak jsme byli. Ano, bylo tam růžové. Když ještě dneska jsme něco říkali, že máme stejné. To. Co to bylo? Ano, co to bylo? Já jsem si sedla do auta, ne? A něco jsem říkala, že máš to samé, ne. Nebo to bylo zde. To bylo ještě doma, ne? Jak zbyla? Kde doma? To je nádherná kombinace, ne? Latte a prosecco. Křišťál. Takový stolík jsem měla i já, Fido, ve svém bytě, akorát, že byl teda hnědý a tady ten je nabarvený bíle. Ale zase všechno stejné nebo podobné. Ano, já si myslím, že oni v Jirsku mají všichni tady ty stolíky. I polovi rodiče ho totiž mají hnědý. Však to jde vidět, že to je přebarvené, že to někdo přebarvil na bílo. Musím říct, že se mi to tady velmi líbí u tebe. Takže děkuji mnohokrát, tady je má večeře steak, zelenina a ze sladkých brambor. Ano, a tady je ta omáčka, kterou jsem kupovala. Oni byli se mnou, Valdy, když jsem kupovala tuto omáčku. Jdu na to. Vypadá to dobře. Ano, děkuji mnohokrát. Máme za 5 minut 12 a není problém, že jsme ještě barvili hlavu. Ano. Jsi ještě umila nádobí, tady nebo bordel. Téměř půlnoc. A kdo mi jde barvit hlavu, ano, protože je třeba... jo, to můžeš zrušit. Je třeba, už to jde vidět a není třeba být za šedivce. Ano. Takže Dikobraz dnes půjde k spánku, ulehne k spánku zase. Ano, není problém. A doufám, že mi to Fido hezky nabarví. Tak Fido, dej to tam a pořádně to jakoby promasíruj. Ano, Fido, už jsem několikrát barvila hlavu. Tak to vlastně je dobře. Myslím, že jako, že to zvládnu. Jako. Já jsem, víš, že jsem velmi nedůvěřivá. Že jako, myslím si, že i zde jsou šedé ano. Vlasy, Fido, takže myslím mě, si, že... pořádně to nenabarvíš na čelo. Však, to bys byla krásná. Já nepotřebuji. Zaklon tu hlavu, Fido.
Tady jsem přímo pod světlem. Ano, jakoby šedé. Tam jsou přesně ta místa a šetři Fido, ať nám zbyde na prostě na tu moji hlavu. Ano, tak si to jakoby možná i by bylo dobré tím hřebenem si to tak přehazovat. No všem ten hřeben poté již nebude moc. No zapomněla jsem, že to je tvůj hřeben. Takže to bohužel, to budu to muset přebírat. Ano. Tady je plno šedých. Tak to je dobře, Fido. Že tam vidíš ty šedé. Nejsem debil, takže jako si myslím, že jako objevím ty šedé. Dobře. A víš, jak vypadá šeda? Ne, nevím, Fido. Myslím, že jsem totální trotl. Ano, zde plno šedých. Výborně, vlastů. Tak to tam krásně naaplikuj a hlavně, že nám tady svítí 5 svíc. Ano. Pak si půjdu mít hlavu. A máš tady, ty asi máš fen, že? Asi mám. Protože nechci ti zbytečně zamokřit postel. Myslím, že postel by to přežila, Fido. Tam to i zde, Fido, tady ano. Do toho předku hlavně. Ano, ale hlavně to musíš masírovat. Mě tady z nějakého důvodu ty vlasy, jako když se tam pořádně nedá a nemasíruje, tak ono to nechytne tak dobře tu barvu a je to takové spíš dorezavá, než jako aby to bylo tmavé. Takže aj mamka, když mě to minule barva, tak já jsem říkala, že tam se musí velmi zaměřit na tu oblast. Ano. Takže pokračuj ve svém díle, já věřím, že to zvládneš. Ano, myslím, že jsem trotl. Tak a to je pro dnešek už úplně všechno. Já jsem právě vylezla ze sprchy, umyla jsem si tu hlavu, trošku jsem si ji vysušila, myslím si, že to dopadlo dobře. Nikdy nemám nějak extra fleky, takže super, Fido, děkuji mnohokrát. Fido už leží, už zapla takovou tu vyhřívanou deku. My si v létě dáme vyhřívanou deku. No a těšíme se na vás zase příště. Já doufám, že jste si vlog užili. Pokud jo, nezapomeňte dát like. Taky nás můžete začít sledovat na Instagramu nebo na Facebooku. Odkazy jsou dole v popisku pod videem nebo v informacích tohoto kanálu. A já už se na vás těším zase příště. Mějte se krásně a ahoj.